100 meters breaststroke cross. V první rozplavbě in the first heat dráha číslo 1 zůstane volná. Na dráze číslo 2, lane number 2, Miroslava Martinková, Czech Republic. Miroslava will swim out of competition. Dráha číslo 2, lane number 2, Michaela Navrátilová, Czech Republic. Dráha číslo 4, lane number 4, Markéta Navrátilová, Czech Republic. Dráha číslo 5, lane number 5, Diana Lisov, Romania. Dráha číslo 6, lane number 6, Miroslava Záborská, Slovakia. Druhé rozplavby vyhlásíme výsledky a poprosím, aby přišel Richard Mixi, Matej Kutaj a Karol Zbutovič. I would like to ask Richard Mixi, Matej Kutasi, Karol Zbutovič, please come for victory ceremony behind lane number one. Victory ceremony will be provided after next heat. Vítězkou této rozplavby je závodnice na dráze číslo 4, Markéta Navrátilová z České republiky. 1:14:58. Winner of this heat is Markéta Navrátilová from Czech Republic. 1:14:58. Ladies, thank you very much for your race and please clean the pool. Děvčata, prosím, opuste bazén, poplaveme druhou rozplavbu. Já vám představím druhou rozplavbu, která je připravena na startovní plošině. The start deck is prepared second heat. Na dráze číslo 1, lane number 1, Esther Labán, Hungary. Dráha číslo 2, lane number 2, Lara Bábská, Slovakia. Dráha číslo 3, lane number 3, Mila Medič, Serbia. Dráha číslo 4, lane number 4, Neža Klančar, Slovenia. Dráha číslo 5, lane number 5, Tara Wolf, Slovenia. Dráha číslo 6, lane number 6, Melinda Schewald, Hungary. Dráha číslo 7, lane number 7, Alexandra Ivanovská, Poland. Dráha číslo 8, lane number 8, Jacqueline Vickier, Poland. Once again, I would like to ask Richard Mixi, Matej Kutasi, Karol Zbutovič, please come for victory ceremony behind lane number one. Victory ceremony will be provided after this hit.
vítězkou této rozkladby na dráze číslo 5 Tara Vovk ze Slovinska. Její čas 1:11:60. Winner of this heat is Tara Vovk from Slovenia, 1 minute 11 seconds, point 16.